všechno. A všechno má svůj čas, takže i natočení videa muselo chviličku počkat, ale teď jsem ráda, že jsme tady zase spolu. Tohle video nám tak jako vždycky dává tu možnost na chvíli vypnout, přestat přemýšlet o tom, co se stalo nebo děje, protože si zasloužíme v uvozovkách si ukradnout nějakou tu půl hodinku pro sebe, na nic nemyslet, protože stejně se s klidem potom řeší všechno líp. A já sama jsem se teda u tohle videa docela dost zrelaxovala, takže doufám, že nebudu sama a že se u toho zrelaxuješ trošku třeba i ty. Ta kabelka, kterou mám, tak je teda černá. My už jsme viděli spodek, kde má takové 4 kovové knoflíky, aby když ji položíte, tak nestála přímo na té látce. Ten spodek i tahle část, na kterou teď ťukám, jsou z takové kožené černé z té látky. Na obou stranách kabelky jsou švy a na tohle spodní část potom navazuje ještě část, která takhle z dálky vypadá světlejší.